Dámy a pánové, naším posledním hostem je Jitka Sedláčková. Pardon, ale ty máš dlouhý jazyk. Jitka Sedláčková, herečka, o které říká se toto. Jaroslav Dušek tvrdí, že to je švejk v sukních, zatímco Iva Janžurová tvrdí, že to je menšík v sukních. Přitom se jí do 3 let říkalo Chruščov. To mě se říkalo. A do 6 týdnů na kočárku maminka s babičkou vozili plenu, aby nevyděsili v ulici sousedy. Takhle to bylo těžké dětství. A Chruščov, pak jsem se ptala maminky, proč mi říkali Chruščov, protože byl plešatej, no. A taky mi říkali plynárna, to je pravda, že ta je taky taková, jako oblá. Asi jako Petr jsem vypadala. Něco jako Petr v kočárku. Já se nedivím, že po tom dětství seš takový principální sangvinik, že tebe nic nerozhodí. Ne, nerozhodí mě opravdu nic. Protože dětství to muselo být veselé. Dětství bylo nádherný. Dětství bylo krásný, protože já jsem známá tím, že každý den mluvím o své mamince. A vidíte, je to tady. Ano. Opět mluvím o své mamince, kterou jsem... Takhle, já jsem slíbila, že tu dneska nebudu plakat, protože můj kamarád Michal Kern říká, že Zuzana Bičovská už nepláče, že už pláču já teďka. Pláču v zábavných pořadech. Seděláme si mamka pesníky, jo? Pláču v rozhlase, kdykoliv si vzpomenu na moji maminku, protože to byl můj svět, moje maminka, a to dětství bylo krásné tím, že jsem byla scout. Jsi byla scout a přitom tvůj dědeček podpálil scoutskou knihu? Ano, klubovnu. Podpálil jí v roce 1969. Jí podpálil. A já jsem měla krásné dětství, když jsem zamkla dveře a mohla jsem být s mojí maminkou doma, tak jsem byla nejšťastnější dítě na světě. A dětství skončilo tím, že jsem, myslím, v 8. třídě stála na 1. máje u okna, otevřela jsem okno a do zahrady jsem volala: lidé, bděte. A to jsem fakt jako udělala a pamatuju si to. A nevím, k čemu jsem ty lidi vyzývala, aby bděli. Ale měla jsem takový nějaký světonázor a chtěla jsem všechny ty lidi přesvědčit, že život je nádherný a že mají bdít. To je krásný. Myslíš tu maminku, o které Jiří Bartoška tvrdí, že vymyslela cigarety? Jiří Bartoška taky vymyslel cigarety. Jo, moje maminka se budila v noci, nevím, budíka si nedávala, ale chodila kouřit i v noci. Říkala, že to je škoda jako prošvihnout ten čas. Jako proč spát, když se dá celou noc hulit? A dnes žiju s mužem, Pavlem Tepfrem, který taky v noci vstává a chodí si zahulit. Protože Vodka taky mu přijde škoda nestrávit tu krásnou romantickou noc tím, že si jde prostě 3x za noc zahulit. No hezké, hezké. No. Ale ty jsi s maminkou měla krásný vztah. Uh-huh. A krom toho, že tam neplatila, jak ty říkáš, žádná debilní pravidla doma, ne, tak si nemusela chodit do školy a měla si právo jednou za čas na ozdravný den. Ano, měla jsem ozdravný den jednou Skvělá za měsíc. Matka. A moje maminka byla demokrat a maminka řekla, že jednou za měsíc mohu mít ozdravný den. A já jsem si to vybrala hned první den v měsíci. Hned prvního jsem přišla, že mám ozdravný den a že teda nejdu. A pak mě to přišlo dlouhý do konce měsíce, takže jsem furt chodila loudit. Ano. Že mám zase ozdravný den, že mi není úplně nejlíp. Takže maminka mě opravdu nechávala doma, když jsem chtěla být doma. Vidíte, vystudovala jsem. A na základní škole mě maminka, vím, že mě nechala dívat na ságu do rodu Forsythu a Randalla Hopkirk. A já jsem šla do školy a děti říkali, co jsi viděl ve Večerníčkovi. A já jsem říkala ságu rodu Forsythu a Randalla Hopkirk. Což moji spolužáci neznali. To je jasný. Protože já jsem se směla dívat a... Oni ne. Oni ne. Oni šli v 7 spát. A když jsi měla tak hezké dětství, proč jsi chtěla v 2. třídě emigrovat do Polska? Je to pravda, bylo to Polsko. Měla jsem kostkovanou deku, salám Vysočina a cigarety Klea. A šla jsem... Mluvíme o 2. třídě?
Samozřejmě. Já jsem na to hrdá. A od kolika let si hrdá? No od druhý, no. A měla jsem tady tu koskovanou deku a šla jsem na Hroudy, to tam vedle školy byly takzvané Hroudy, a tam jsem myslela, že tam přijdu s tou dekou, s tím salámem a s těma klejkama a že tam odtamtať se vypravíme s kamarádama a půjdeme do Polska emigrovat, no. A nějak jsme snědli ten salám, vyhulili jsme klejky a šli jsme domů, no. Ve druhý třídě. Já myslím, že to bylo, no, určitě první stupeň, určitě. Dobrodružná. Tak chodila jsem do skauta, tam se učili ledasjaký věci, že jo. Jako tam se učili klejky kouřit? No tak tam jsme hulili, to je jasný. Ve skautu jsme hulili, no. V našem skautu se hulilo teda. Co to bylo za skautskou organizaci? Na Praze 4. A můj děda byl jako ten, to byl velký skaut, to byl marabu a měli jsme doma na nástěnkách svojcíka a Baden-Powella a doma jsme nosili žlutý šátek a turbánek a já jsem byla světluška a hulila jsem. No. A dneska jsem zapřísáhlý nekuřák a můj muž, když jde kouřit, tak já furt větrám a zakazuju mu kouřit. No, a teďka jsem to na sebe řekla, čili to budu mít teďka doma blbý. To budeš. Prosím tě, maminka na to, což byla žena, která uměla několik jazyků, měla 6. To je dost. A nějaké doktoráty, a že ty na DAMU, protože pokud vím, ona z tebe chtěla něco solidnějšího, ne? Co tak je právničku? Takhle, moje maminka si myslela, že budu právnička, ale potom pochopila, že jsem studijní typ. Ne, v druhý třídě, to mě přešlo to kouření. Ale pochopila v prvním ročníku na gymnáziu, kdy se mě ptala, Jituško, co budeš mít na vysvědčení, a já jsem řekla, maminko, nezlob se, já se omlouvám, budu mít 2 3. A babička mi říká, budeš mít 2 3, tak to není hezké vysvědčení, ale já zítra odjíždím, tak už ti dám za odměnu 200 korun, budeš mít 2 3 na první ročník, to je fajn. No a bylo pololetní vysvědčení a paní profesorka si mě zavolala a říká, Jitko, ať jdu do sebe, a bylo hlášení rozhlasu a říkali, nejhorší žáci prvních ročníků jsou Jitka Sedláčková a Milan Horálek. A já si říkám, se 2 3. Prosím, jako jsem nejhorší. A já jsem měla 8 4. A myslela jsem si, že ještě se ptám té holky vedle mě, říkám, dostatečně jsou 2? Protože já jsem to nepochopila, že mám 8 4. Já jsem si nezapisovala ty 5. A teď jsem říkala, to jsou asi 2. A ona říkala, otoč to. Tak ještě zezadu bylo takové to vysvětlení. A já říkám, to jsou 4. To není možný, takže tam myslím, že mě maminka zakázala nejen klejky, ale... Za 8 4 si musela přestat kouřit. Za 8 4 jsem prostě musela přestat kouřit. No, tak to je příští. Ale vytáhla jsem to pak na 2 3 a odmaturovala jsem. A já mám pořád dojem, že to, jak se člověk učí, není prostě úplně důležitý. No. A co maminka na to, když tě viděla poprvé hrát? Říkala, ty dejcháš. Proč dejcháš? Proč tak strašně dejcháš? Pan Landa, ten hraje. Ten hraje, jako by nehrál. Že to jsme hráli o myších a lidech v divadle v Řeznické. Dan Landa a David Matásek. Já jsem alternovala s Evou Salcmanovou, vynikající herečkou. A přišla na pokladnu dáma, která říkala po představení, prosím vás, kdo dneska hrál, paní Salcmanová nebo Jitka Sedláčková? Jitka Sedláčková, a ona říkala, tak to jo. Takže maminka, když mě viděla poprvé, říkala, že dejchám a že jsem nepřirozená. A že víc na jevišti a co se této profese týče, se jí víc líbí muži jako herci, že jsou přirozenější, že ženy přehrávají. Hezky to řekla. Tak, to mi takhle řekla moje maminka. A ty jsi zase po ní ale zdědila záchvaty smíchu, kterými ona byla pověstná. Tak víš o mě úplně všechno. Ano, moje maminka měla záchvat... Takhle, ano. Často jsem chodila za dveře se takzvaně vysmát. Sedláčková jdi za dveře, až se vysměješ, tak se vrať. No a já jsem šla za dveře, tam to přestalo a šla jsem dovnitř, tam to zase začalo. Že? No a moje maminka... se narodila v roce 1931, to znamená, že chodila v
za války do školy a říkali, Šandová, přineste zítra jako noviny, byl sběr tenkrát. A maminka řekla, my nemáme ani na zátop. A paní učitelka slyšela na záchod. Takže řekla ani na záchod. A maminka dostala ten záchvat smíchu. No. Takže tak jako u nás, jako, jo, moje maminka se uměla hodně smát. Já to mám po ní. No a tak někdy to může pomáhat, ne? No tak smích je nejlepší lék, co si budem povídat. Já vím, že si tím jednou rozesmála, myslím, že snad ještě na domu nebo kde, a v absolventském představení spolužáky, což se nelíbilo paní Hlaváčový? Ne, paní... No ne, já jsem absolventské představení v disku pojela tak, že si z toho udělám legraci, takže s Karlem Rodenem jsme jezdili na lyžích, já jsem si načernila zuby, prostě myslela jsem si, že to bude jako ono, a moje maminka o přestávce přišla a říkala, na tohle to já se koukat nebudu. A tenkrát za mnou přišel pan režisér Vymětal a řekl, chtěl jsem tě obsadit do Zločinů srdce v Národním divadle, ale ty nejsi zralá hrát divadlo, natož divadlo v Národním divadle. A mně to bylo jedno, já jsem se smála dál. A ty jsi navíc viděla. Já jsem šla do Ústí, mně to bylo fuk, nějaký Národní divadlo. Kdo stojí o Zlatou kapličku? A navíc si věděla, že s Karlem Rodenem se ještě stejnak jednou potkáš. No, tak potkala jsem se s ním. No, teď jo. Aha. Alice, ty máte bobra. To je z filmu Fotograf, slavná scéna, ta hodně koluje po sociálních sítích. Alice, vy máte bobra, a když byla premiéra, tak se ta řada na mě otočila a zeptali se mě, máš? A já jsem věděla, že ten večírek bude těžký, protože až do půlnoci, až herci popíjí a filmaři, tak budou za mnou lézt a budou chtít vědět, jak to doopravdy je. Já neptám, já si pamatuju, že vyšla nějaká recenze a ta byla dobrá. Tam ta kritička psala, že pochválila tě, že nemáš celou týdu. Odpověď je ne, nemám celulitídu. Je to teda zajímavý, ale nemám. A to v té recenzi bylo? No ale opravdu, já to vím. To byla jedna z mých prvních filmových rolí a oni napsali, že to je fajn, že jsem to hrála, protože nemám celulitídu. Tak se říká, tak to mě to studium opravdu pomohlo hodně. To je hezky, tam určitě takové věci. To bych ti ještě o svém těle řekla. Ne, ne, to všechno. A uplatňuješ v spoustě seriálu, zohraješ a tak dále, v Revíru, tam hraješ s Ondřejem Pavelkou. S Ondřejem Pavelkou hraju vlastně i v Poldovi. No. Já s ním hraju moc ráda, no. To je fajn. Jako, tato parta, jako, to je ta moje generace, Matásek, Ondra Vetchý, Lukáš Vaculík, to jsou bezvadní kamarádi a výborní hráči. Jo. A za to jsem moc ráda, že jsem vlastně jsem hrozně šťastná, že jsem ani nečekala, že v životě budu mít tolik štěstí se setkat s tak bezvadnýma lidma a skvělýma hercema, ale co hercema, to je mi úplně jedno, ale že jsou to fakt fajn lidi. Jo. To, a to mě baví teda hodně. A navíc, já tady mám fotografii ještě, když mluvím o Ondřeji Pavelkovi, svatební. No jo. Vy jste se tam brali a ty jinak nemáš ráda svatby. A máš krásný zdůvodnění, proč je blbost se vdávat? To ani nevím, protože já mám před svatbou. A ještě si před časem říkala, že odmítáš vyhazovat prachy za rozvody. Ale no tak podívej se, v mém věku, pokud stihnu svatbu, tak už rozvod nestihnu. Takhle to je. Takže bude svatba. Ale jak říká Matásek, vdávat se nemusím. No, on pán prstenů ví, o čem mluví. Jo. Ano, to je pravda. Ten je kolikrát? No, ano, ano. To nespočítáme asi. A vy jste se seznámili jak s Pavlem? On ti prý svým partnerem. Já jsem si říkala, s jakým Pavlem? Koho myslíš? Mýho Pavla? Dvýho. Mýho Pavla Tepra, jak jsme se seznámili. Před, tak už je to asi 40 let v jeho restauraci nad Karlovem,
jsem přišla s mým milencem tehdejším a říkala jsem si, do prči, jste hezký chlap, jako ten Pavel, jo. Tam stál takovej... Zatímco vedle tebe seděl milenec. Milenec. A já jsem říkala, to je hezký chlap, jo. On měl takovou červenou vestičku, bílou košili a ty jeho servírky byly překrásný a měly takový ty dlouhý černý zástěry. A říkala jsem si, to je úplně tady jiná doba, byla to prostě taková zašívárna. No a tam jsem si ho vyhlídla a říkala jsem si, tak kamaráde, za 40 let seš můj. A jak jsem si řekla, tak se stalo. A proč dostal těch 40 let? Dostal je k dobru, aby si užil, protože... Řekla jsem mu 40, užívej a pak to začne, kamaráde. A po těch 40 letech... No, tak jsem si ho vyhmátla na trhu na Spořilově, jsem takhle šla na trh a říkám, pozor, tepfr. Tepfrovi totiž jsou známi tím, že říkají pořád vtipy. Protože on, můj Pavel, umí 800 vtipů. Ježišmej. A no právě. A kdykoliv... Možná ten rozvod ještě zvaš. Kdykoliv točíš s Tomášem Tepfrem, tak si k tobě sedne, když už nikdo neposlouchá a začne tebe hučet vtipy. A tohle můj Pavel dělá taky, takže mě chyt a říkal, řeknu ti, co řekl on Roubičkovi. Říkám, mě to nezajímá. Mě vůbec nezajímá, co řekl on Roubičkovi. Odešla jsem. Příště jsme se viděli zase na trhu, na Spořilově a on jedě, ahoj, hele, mám novej. Kondr, nezajímá. Mě ani Roubíček, ani kon. Dobrý. A já nevím, po třetí mu říkám, hele, jak se dělají roštěnky, protože on je vynikající kuchař. A on říká, přijď ke mně na ty roštěnky, já ti je udělám. A já jsem na ty roštěnky přišla a už jsem neodešla. To je hezký. Já jsem slyšel, že jste moderní pár, pochopitelně. A že ti nějak si namlouval SMS-kou, tak to mě jako... Napsal mi první SMS-ku, dobrý den, paní Sedláčková, může Jitka ven? A já na to říkám, že jsem si to dovolila a dala jsem si kapesný. A na Prahu 60 jsem vyrazila na rande na Pražský hrad. A musím říct, že jo, že vlastně mě ve finále potkalo ohromný štěstí na skvělýho kamaráda, parťáka a nevím, těžko se mi o tom mluví, protože to je hodně intimní a citová věc. Ale splňuje, protože já vím, že ty jsi dostala... Ano, splňuje. A musí. Tady taky nemusím být, ale... No ne, ale, že Libor Bešek ti řekl, že je třeba u toho partnera mít 10 bodů. Musí ne, Libor mě řekl, že lidi jsou na sebe málo nároční v těch vztazích a že si řeknou, a to bude dobrý a my nějak dožijem a že vlastně si mám dát takových nějakých třeba 10 styčných bodů, které jsou pro mě zajímavé a který to a že když s tím partnerem těch 10 bodů dáme dokupy a ono to tak jako souhlasí, takže to je fajn. Když jich je 9, takže to už je zdvižený prst. A když jich je 8, tak pryč. To je dost přísný. Je. A když mají lidi třeba 5, říkají, no máme 5, to už nějak vydržíme. A že většinou těch 5 je teda málo a my máme... Já jsem ti nedávno říkala, že máme 9,99 a máme 10. Máme 10, chodí kouřit ven. Teď jsem to chtěl říct, vždyť neustále kouří celé noci a ty po ně musíš chodit a uklízet. Ne, kouří venku. On ve svém vlastním domě už nekouří. Takhle, myslíš, že on tam má taky těch 10 bodů? Libor Pešek s ním nemluvil. Takhle. No a ty musíš za ním chodit a uklízet, tak to nesrátí. No já uklízím ráda. Já jsem rodila uklízečka. Já jsem se narodila se savem a s hadrem v ruce. Takže já ráda otírám a když můžu otírat a stát a kolem mě jsou drobky, tak já vemu hadřík a ty drobky setřu. A jsem spokojená, že otírám. Takhle nezbírám za Pavlem drobečky, ale jsem ráda, že to on rozdrobí úplně. A já řeknu, jdi si zakouři. A já otírám. A otřu to do úplného bezvědomí a on se vrátí a udělá mi ty drobečky.
Máte krásný vztah. Máme krásný vztah. Je vidět, že ty víš, jak přežít svého muže. Aha, jak přežít svého muže je film. Ano, ano, my tady máme z toho, pardon, ukázku, tam hraješ krásně. Opravdu. Luci, no, seš normální. Děláš mi ostudu po celém supermarketu, proč nebereš telefony? Mami. Vedoucí mě musela poslat domů, já jsem nemohla vůbec typovat na kase, jak se mi klepaly ruce. Co se stalo? To se ptám já tebe, co se stalo. Ten tvůj kluk přišel do obchodu a pěkně mě vyděsil. Tak vidíš, jsem v pořádku. Tak mu jdi zavolat, byl bílej jako stěna. A co je klidně i zelenej. Luci, no nech toho! Já běžím přes celé město a to mám invalidák na nohy. Já potom, když se takhle vidím, tak si řeknu, Ježíš, já jsem bába. To je rozdíl. Já jsem člověk to viděl, pořád myslí, že je jako herečka. Mladej a potom, když se vidím, tak já někdy koukám teda. To jako někdy žasnu a dívím se, jestli ten Pavel vůbec se mnou vydrží, nebo jestli si mě vůbec veme, když tohle uvidí. No jak přežít svého muže je film, napsala knížku Jana Bernášková a Ruda Merkner podle knížky natočil film a já jsem dostala roli maminky a babičky. Vlastně teďka už dostávám role víceméně babiček. Maminky jsem trošku přeskočila, ale vůbec mě to nevadí. A tak doufám, že jsou lidi spokojení, no. Že se jim to líbí a že ono to bylo tak, že já jsem zjistila, že se bude točit tenhle ten film a můj syn dělá pomocného režiséra. A já jsem napsala Rudovi Merknerovi a říkám, prosím tě, Filip, můj dělá pomocňáka nebo asáka nebo cokoliv, kdyby si měl pro něj práci, budu ráda, protože chce dělat film. A Rudolf Merkner mi na to napsal. A tobě už volali? A já... Nevolali. Takže už mě byl syn úplně jedno. Už mě bylo jedno, jestli dělá cokoliv by tam dělal to filmu, ale mě zajímalo, že mě nevolali. A už ti volali, to už je naděje na obsazení. No, tak to se podařilo, bylo to. To se podařilo, takže jsem měla radost a když to bude úspěšný, tak budeme točit dál. No pravda je, že dneska se herečky často obsazují podle počtu sledujících na sociálních sítích a tam ano. Je třeba říct, že Jitka Sedláčková je velmi jaksi aktivní influencerka. Já tady mám ukázku z tvého instagramového profilu, jako tak každá žena doporučuje kosmetiku. Pro chudé. Tohle mi doporučila herečka Vilma Cibulková. Tadá, a je to zakysaná smetana z Teska z akce za 9 korun. Otevřu a začnu patlat. Patlám většinou v době oběda nebo večeře, protože zbytek. Je to příjemné, protože zbytek. Můžete fouknout do salátu. Bezmála 20 000 sledujících, z čehož 19 500 sledujících si myslí, že to děláš opravdu? No, já to dělám. No, ale mají pocit, že to funguje, že jako? Ale ono to funguje. Takhle, já jsem vlastně, jsem to nazvala Dior pro chudé, protože řada mých slavných kolegyň používá velmi drahou kosmetiku a nabízí ji na sociálních sítích a to si kupte a když dáte kód 456, tak máte slevu 1% a krém stojí asi 40 tisíc, ale fakt podívejte se, jako vůbec se nic nehybe a já jsem říkala, to asi blbost, ne, přece ty paní, který mě sledujou, moje vrstevnice, asi nebudou si kupovat takhle drahý krémy. A já opravdu na sebe kydám zakysanou smetanu a pak to fláknu do toho salátu Pavlovi. A jenom to... No, ale ona fakt, ono to opravdu funguje. Říkal Pavel, jo, že to funguje. Salátu mu chutná a já musím říct, že... Já prostě odmítám se podřídit čemukoliv, co je jakože drahé a kvalitní a jedu prostě svoji kosmetiku, což je zakysená smetana a mám ještě různé jiné recepty na celé tělo. Ale já mám Instagram ráda. To je pravda, že s Pavlem točíme takový legrační videa a Pavel můj například, když vytírá podlahu,
tak to vidí 70 tisíc lidí. Já když se natřu jako zakysanou smetanou, tak mám 2000 a on mi říká, mám 70 tisíc, mi říká doma. A říká, s tím Instagramem něco je, už nemývám teď těch 70. Je zvyklý na prostě takovýhle palby. Tak bych řekla, že on je jeden z nejstraších influencerů, který jsou a strašně ho to baví. Takže prosím vás, kdyby náhodou někdo u obrazovek chtěl sledovat Jitku Sedláčkovou a Pavla Tepfra, jak vytírají podlahu. Já to vůbec nechápu, že to někdo sleduje, ale dobře, jako jo. A ty máš ambice v Instagramu. Ty chceš, aby tě sledoval král českého Instagramu Leoš? No, to jsem si myslela na začátku, když jsem měla dva sledující, tak jsem říkala, Leoše Mareše porazím za týden. Pak jsem říkala, za rok ho mám. Dva roky a mám Mareše na lopatě. No a dneska musím říct, že jestli je někdo král Instagramu a sociálních sítí a koho opravdu ráda sleduju, tak je to Leoš Mareš. Lajkuje ti to? Sleduje tě? No teď už doufám, jo. Nepochybuji o tom. Jitka Sedláčková. Jitka Sedláčková, Petr Jákl, Radek Banga, Iva Hitlerová a Matouš Rajmon. Iva Hitlerová, Radek Banga, Petr Jákl a Jitka Sedláčková.